počkej, bude to dobrý, já tady pustím tu Novosvětskou, no, ona to hraje hrozně potichu. Já to tam nějak potom ještě namontuju do toho. Dobrý, tak to bude vypadat, co myslíš? Je to krásný. Film o jedné osobní vášni. Já myslím, že to je o svobodě toho člověka. Že tady se člověk cítí hrozně takový volný, svobodný. Film o jedné společné touze. Naše symbolická česká hora, hora Říp, a naše nejvyšší. Jak mi to tam nevyslovíte, ten Říp, když jsme to hledali vlaku. České Tatry. Již brzy.